Milí diváci, jsem ráda, že se stále díváte na vysílání, které připravuje televize Slovácko a přeji vám krásný den. Následuje magazín z Veselí nad Moravou. Uzavírka mostu mezi Veselím nad Moravou a Moravským Pískem prodlužuje cestu do sousední obce dvojnásobně. Najde se proto spousta řidičů, kteří ji nerespektují. Každý den kontrolují městští policisté dodržování zákazu vjezdu na silnici mezi Veselím nad Moravou a Moravským Pískem. Nestojí tu sice 24 hodin, ale od řidičů, kteří si tudy zkracovali cestu, už stihli vybrat pěkných pár tisíc korun. Hlídky městské policie po dobu uzavírky provádějí namátkové kontroly, jsou to kontroly častější než obvyklé a jsou zaměřeny na nepovolený průjezd motorových vozidel přes tuto lávku. Za dobu těchto kontrol jsme řešili na místě blokově 5 řidičů motorových vozidel, kteří se pokoušeli přes lávku neoprávněně projíždět. Důvodem uzavírky je pokračování opravy mostu přes Novou Moravu, která začala už v minulém roce. Protože most byl v havarijním stavu, jeho rekonstrukce je opravdu zásadní a stavaři se dostali až do nosné konstrukce. Po silnici se tedy nedá projet, řidiči to ale zkoušejí souběžnou cyklostezkou. Jelikož jsou to komunikací je vedena cyklostezka, tak cyklisté mohou přejíždět přes lávku, která je rovnoběžně vedena s tímto mostem. Ovšem motorové vozidla, které zde nemají povolený průjezd, nesmí tady tuto lávku používat. Řidiči to zkoušejí, protože je to určitě významné zkrácení objízdných tras a na stavbě, kde je dozor této stavby, tak oni nám hlásí často, že zkoušejí řidiči to projet a právě reagujeme na jejich podněty a řešíme tuto situaci. Zkrácení trasy je to přibližně dvojnásobné. Uzavřená silnice do Moravského Písku měří asi 5 kilometrů. Pokud použijete objížďku přes Uherský Ostroh, najedete zhruba jednou tolik. To ale zase není taková vzdálenost, aby se vyplatilo riskovat tisícikorunovou pokutu. Zákazová značka stála na podzim už na konci Veselí nad Moravou. Teď je posunutá až za odbočku na takzvaný štěrk. Zákaz je posunutý kvůli tomu, že mezi Veselím a tady tímto mostem jsou pozemky, mají majitelé pozemky, je tady přístup ke štěrku. No, jelikož zákaz, který byl umístěn hned za městem, neumožňoval legální průjezd nebo legální příjezd těmto pozemkům, byl posunut až tady za tuto odbočku, které právě teď stojíme. Investorem opravy je ředitelství silnic a dálnic. Podle mluvčí Niny Ledvinové bude trvat do konce srpna. Hrátky v parku budou také letos lákat malé i velké veselany ven z domů či bytů. Hned jejich nejbližší pokračování bude mít hodně zajímavý program. Už několikrát organizovalo Veselské kulturní centrum Hrádky v parku. Jejich program je v podstatě ustálený. Odpoledne můžou děti tvořit v nejrůznějších dílničkách nebo sledovat zpravidla divadelně laděný program. K večeru se pak uskuteční koncert nebo jiné vystoupení. Podobné to bude i při prvních letošních hrádkách. Kulturní centrum ale pozvalo velmi zajímavé účinkující. Tam se můžeme těšit na vystoupení v cirkusu Levitare, která představí takové kejklířské vystoupení spolu s workshopem žonglerství a takových těch nejrůznějších cirkusových aktivit a vedle toho bude potom večerní vystoupení kapely 2. Kapelu 2 sice tvoří jen hudební a zároveň partnerská dvojice Jan a Bára Kratochvílovi. Na pódiu ale dovede udělat opravdu hodně muziky. Je to jedna z mála českých skupin, která pravidelně vyjíždí do zahraničí a přednedávnem vydala nové velmi ceněné album. Je to určené spíše pro starší publikum, ale jsou tak zvukově, řekněme, různorodí, takže si myslím, že zaujmou i samozřejmě toho dětského diváka. První hrádky se uskuteční 27. dubna v parku Petra Bezruče. Tvůrčí dílny startují ve 14 hodin. Cirkus Levitare předvede své vystoupení o 2 hodiny později a kapela 2 zahraje v 18 hodin. Program následujících hrátek v parku samozřejmě ještě není hotový. Jisté ale je, že zavítají i do dalších částí Veselí nad Moravou. Hned 3 střelecké závody připravili v jediný den pořadatelé z Veselí nad Moravou. Na místní střelnici vyvrcholila zimní liga, která byla zároveň memoriálem Stanislava Tomečka. Nejlepší borci z Hodonínska pak bojovali i o umístění v rámci okresního přeboru. Malorážka dominovala nedělnímu dění na střelnici ve Veselí nad Moravou. Byla totiž nedílnou součástí memoriálu Stanislava Tomečka, závěrečného podniku zimní ligy. Zimní liga vlastně vznikla na popud 3 našich členů, kteří se zabývají vlastně mysliveckou sportovní střelbou, tady tím kulovým čtyřbojem, protože se vlastně nikde nestřílí.
tak jsme se rozhodli, že to vlastně uděláme ve veselí. Je to už vlastně druhý ročník, loňský rok jsme to zkoušeli jenom tak vlastně dvě kola, jak se to bude dařit, a letos jsme teda rozjeli tři kola, takže jedno kolo bylo v lednu, v únoru, v březnu a teďka vlastně v dubnu je finále a toto finále je vlastně pojaté taky jako memoriál Stanislava Tomečka. Bývalý mistr republiky Stanislav Tomeček, který tragicky zahynul v roce 1997, by měl ze svých nástupců určitě radost. Ve střelbě na redukované terče umístěné ve vzdálenosti 50 metrů ukázali totiž mnozí obdivuhodně pevnou ruku. Nejvíc se dařilo Ondřeji Borákovi z Velkých Karlovic, který nastřílel 797 bodů z 800 možných. Jen o jediný bod za ním skončil Miroslav Náhlík z Veselí nad Moravou. Náhlík tak po zásluze vyhrál i okresní přebor před Ernestem Jurkovičem z Hodonína a svým oddílovým kolegou Karlem Tomečkem. Střílí se liška v leže anebo v sedě, podle toho, jak se kdo cítí, pravidla to dovolují. Pak se střílí srnec o pevné tyči, kamzík o volné tyči a abych to řekl správně, kňour, ten se střílí z volné ruky. Jo, a střílí se všechno v čase 6 minut. V celkovém pořadí zimní ligy mužů, do které se počítali tři nejlepší výsledky ze všech čtyř závodů, vyhrál Ernest Jurkovič z Hodonína. Nastřílel 2379 bodů. Druhý byl Petr Valchář z Kateřinic a třetí domácí Miroslav Náhlík. Kategorii veteránů ovládl Vlastimil Janků z Ludkovic. Nejlepším z veselanů byl na šestém místě František Stodůlka se ziskem 2246 bodů. Televize Slovácko pro vás připravila vysílání z Veselí nad Moravou. Díky za pozornost a přeji vám krásný den.